Já nevím, co je to na tom prkínku. Proč tady nedali rovnou čínskou polívku, že bych si udělal v té várné konvici? Chlazený kondomy. Funguj! Takový krásám prostě z nádražního bufetu. Čau, tady pan Plešatý. Dneska pro vás mám takový bombónek, takovou perličku. Dneska totiž přespím v pražském Hiltonu, protože kdo by nechtěl strávit aspoň jednu noc v Hiltonu, že jo? No a protože nechceme nechat auto jenom tak na ulici, tak zkusíme podzemní garáže. Sakra, tohle se mi nelíbí, to se mi nelíbí, já mám nový elektrony. Parkovný tady stojí 800 korun na 24 hodin. A to není málo. Ale jsme v Hiltonu. Tak, kam to dáme? A mají tady vůbec nabíječky? To jsem si tu hiltoňáckou garáž představoval trošku jinak a myslel jsem, že Teslička pojede po koberci ze střižní vlny. A tohle vypadá spíš jak v Tesku. Hra je tu líbezná ambientní hudba, ale já bych spíš ocenil, kdyby se někde tady objevil třeba portýr, protože to bych u pěti hvězdy prostě čekal. No nic, vezmeme bagáž a jdeme na recepci. Yes, I do. Yeah. Because it's hard for me to explain. So I think that you get this email with this price, but I think that this is approximate price, you know, that like this is the approximate price for our restaurants à la carte. Okay. Car C. S kufrem mi nikdo nepomohl, ani se mi nenabídl, to je zvláštní u pěti hvězdy. Paní nemluvila moc dobře česky, takže jsme museli přejít na angličtinu. A teď už jedu do 6. patra, kde mám pokoj. Jsem hrozně rád za tyhle panoramatické výtahy. Bráto, no prostě wow. Ta chodba mi malinko připomíná Ibis Budget, o tom jsem mimochodem nedávno taky točil, ale Ibis Budget je dvouhvězda, tohle je pěti, kam mám jít? Tak co, bude výhled? Možná jo. Pokud vás zajímá, jak vypadá pokoj v pražském Hiltonu, tak je to tohle. Tentokrát jsem si objednal dvě jednolůžkové postele, ale každá z těch postelí je tak velká, že by se tam možná vyspali i dva lidi. A teď ten výhled. Já jsem dostal pokoj, který je orientovaný směrem do Karlína a tady nahoře je krásně vidět Vítkov. On totiž tady ten pražský Hilton Atrium má trochu problém. On je obestavěný kancelářskýma budovama. No a pokud se nepletu, tak ještě donedávna mohli někteří hosté vidět z okna Pražský hrad. Teď koukají na budovu Aliansky, což je taky hezký. Ne, není. Prosím vás pěkně, jedna strašně důležitá věc, aby mezi náma bylo jasno. Když jsem točil v Plzni hotel Golden Fish, tak jste si všimli červeného proužku na mých zádech a nejeden z vás se mě ptal, jestli nosím tanga. Přátelé, já nosím kšandy, jo? Vidíte to? Nejsou to tanga, jsou to kšandy. Tak teď už máme všichni jasno, jo? A můžeme pokračovat. Check-in neboli odhlášení je tu až ve 12 hodin. No a já jsem přesto udělal tu svoji libůstku. Prosím vás, je možný nějaký late check-out a kolik to bude stát? Často se mi stane, skoro vždycky, že mi nabídnou hodinu navíc zdarma. Tak jsem si říkal, tady je to do 12. Další hodina? Jo, takže jsme tu až do zítřka do 13.00. Na tenhle pokoj se spolu podíváme samozřejmě detailně. A to dokonce i s UV lampou. Ale teď mám strašný hlad. Takže se jdeme najíst a podívat se, kolik je tu vlastně restaurací. Já mám dneska za sebou poměrně pernej den, ale než bych si dal koupel, tak bych asi umřel hlady. Takže si dám aspoň ruskou sprchu. Dobrý, můžu jít. Podobně jako čtyřhvězdičkový hotel Don Giovanni, má i pětihvězdičkový Hilton svoje executive lounge. Trošku problém je, že executive lounge tady nemá na rozdíl od Don Giovanni do 10, ale pouze do 8. A je 6 hodin a příplatek za přístup do executive lounge jsou 2000 korun. A to mi nedává úplně smysl. Kdo jste neviděli moje video z hotelu Don Giovanni, tak executive lounge je takovej salonek, takový místo, kde se můžete posadit, pracovat. No a zároveň je obvykle součástí executive lounge nějaký občerstvení. Nealko, víno, prosecco, nějaký jednohubky, sendviče a tak podobně. Což máte, pokud máte executive lounge zaplacený, tak máte v ceně. Ale za dvojku mi to přijde hodně. Takže se zkusíme najíst někde jinde. Já mám na pražském Hiltonu nejradši tady tohle. Tohle atrium. Taky se mi tady strašně líbí panoramatický výtahy.
No a Hilton se honosí tím, že má několik restaurací, kde je možný se dobře najíst. Tak se pojďme podívat hned do té další, která vypadá, že je zavřená. The Able Butcher. Koukneme se, co nabízí, pokud je otevřená. Takže polívky a předkrmy 290, 390, 310. A když se podíváme na hlavní jídla, tak tagliatelle 450. Další těstoviny, four cheese tortelli 420 korun. A nebo třeba farm chicken breast 590 korun. Ale my máme smolíčka, protože je zavřeno. Další možnost, kde se najíst, je Café Bistro, který má jednu výhodu. A to, že má otevřeno 24 hodin denně. Jenomže tady už jsme jedli a točili jsme o tom video, na který se můžete podívat. Takže nám zbývá poslední možnost. A je tady Hop House. Sedeme zde, tady si vaří. Dobrý den. Si vás vaříte tady? Vaříte? Do you cook here? Cook? Cook, cuisine. Yes, it's possible to eat here. Masakr je, kolik lidí tady nemluví česky. Jo, to je docela hustý, ale asi se to dá pochopit s ohledem na tu klientelu, ale je to blbý. Jsme v Česku, jsem český host, měli by mluvit česky. Ale co je ještě větší masakr, je tohleto menu. Mají tady koprovku za 240 korun. Co tady mají dál? Oni ani ten jídelák nemají v češtině. Crispy chicken schnitzel, kuřecí řízek, 460. Co tady máme dál? Moc toho tady teda není. Co si dáme? Ale tak já myslím, že je rozhodnuto. Tradiční český gulášek za 400. No a protože neřídím, tak si můžu dát i pivečko. Co tady mají za piva a jaký jsou ceny? Taropramen, granát, velký pivo, půl litr za 160 korun. Když se podívám tady na další, co mají, tak Staropramen tuplák. To je litr, kdyby někdo nevěděl, tak ten stojí 250 korun. A pak tady mají lahvový piva kolem 125-130 korun. Už tu sedím docela dlouho a nikdo si mě nevšímá. Ani ten kluk, který nemluví česky. Asi je tu plno a nestíhá. Hello, so I would like to have Czech goulash. Can you tell me, is it fresh cooked here? Yes. Yes, okay. So one goulash with dumplings and one starbramen extra chmelená big beer. Okay. Is possible electronic cigarette here? No. No. Okay. Maybe here in this place is possible. So I'll go outside and okay. A máme tady pivečko. Já vím, že na Staropramen je hromada vtipů a prý to ani není pivo, ale mě to chutná. Taky jsem dostal oříšky. Tak, máme tu gulášek s karlovarským knedlíkem a to já mám strašně rád. Protože jsou to prostě karlovarský knedlíky. Tak se do toho pustíme. Asi se shodneme, že na guláši je nejdůležitější maso. Hezky voní. Je měkký, je dobrý. Mě překvapila jedna věc, já jsem zeptal toho číšníka, jestli je to maso, nebo respektive ten guláš tady dělaný čerstvě. On mi odpověděl, že ano. Ale jak může být čerstvě udělaný guláš hotový za 5 minut? Protože fakt to přinesli za 5 až 10 minut od objednání. Takže možná je čerstvej a čerstvej. Robin, třeba napište do komentářů. Jak se v restauraci řeší tato jídla, protože guláš neuděláte za 5 minut, ale potřebujete ho těm hostům servírovat za 5 minut. Jsou tady jenom dva takovýhle maličký karlovarský knedlíky. Chuťově tomu guláši ani těm knedlíčkům není moc to vytknout. Masa je tam taky dost, omáčky nebo toho guláše, té šťávy je tam taky hodně, ale těch knedlíčků bych přeci jenom ocenil malinko víc. Tak na zdraví. Si zkusím přiobjednat, ale to by si mě tady někdo musel všimnout. A plno fakt nemají. Knedlík přijde objednaný, jsem zvědavý, jestli mi ho naučtuju a konečně jsem tady narazil na někoho, kdo mluví česky. Jo! Mám tu extra knedlíčky, koukněte, docela velkou porci. A vy si můžete zatím tipnout, jestli mi to naučtujou, nebo to bude v ceně, když už ten guláš stojí kolik, 4 kila? Já jsem dneska skoro celý den nic nejedl, takže mi ten guláš úplně nestačil. Přemýšlím, jestli se ještě něčím nedojím. Mrkneme, co tu mají. Barové jednohubky, barové jídla, barové drobnosti. Takže jsou tady domácí čipsy za 150 korun. Pak jsou tady pražský párečky z vepřového masa za 240 korun. No a pak tady máme tohle. Hop House Sharing Platter. Asi pro dva lidi. Tam je teda bramborový salát, je tam sendvič s vařeným vejcem natvrdo. K tomu je nějaký tmavý párek, na chlebu sýr, pak je tady uzená šunka, šumavský chleba. To kdybych věděl, tak si místo toho guláše dá možná tady ten obložený talíř s tou šumavou a uzenou šunkou. Cena podobná. Takže dobrá zpráva je, že nám naúčtovali jenom to pivo a ten guláš dohromady 560 korun, extra knedlíky
byly prostě v ceně. Musím říct, že jsem z toho všeho takovej trošičku rozpačitej. No a to v 5hvězdičkovém hotelu prostě není dobře. Tady bych měl být šťastný, to má být nejlepší místo na zemi. Zatím to tak nevypadá. Já jsem dneska moc nejedl taky z toho důvodu, že jsem věděl, že tady budu dneska spát. Takže jsem si nechával prázdný žaludek, abych tady prostě něco ochutnal, abych to tady vyzkoušel. A pojďme si to shrnout. Atrium Restaurant funguje jenom ráno, na snídaně. Tady prostě není hotelová večeře. Takový to all you can eat, prostě formou bufetu, to tady není. OK, potom tady mají mít The Able Butcher. Zavřeno. A když jsem se ptal sekuritáka, tak řekl, že to možná ani neotevřou. To není dobrá vizitka. Já jsem nakonec teda skončil v Hobhausu, což mi ten sekuriták říkal, že je něco jako česká hospoda. Tradiční, typická česká hospoda, kde ale nikdo nemluvil česky. Škoda, že nemůžu mlíko. Ochutnal bych koprovku v hotelu Hilton v Praze. Místo toho jsem si dal guláš, takový lepší průměr. Nebyla to prostě žádná kulinářská symfonie, která by mě vystřelila do nebes. Prostě normální, dobrý hospodský guláš. Za 400. No a pak je tedy kafe a bistro, který má několik výhod. Za prvé je otevřený non-stop, za druhé byl jsem tam nedávno a bylo to tam luxusní. Jídlo, chutě, úplně skvělý, servis dokonalej. Pokud vás to zajímá, podívejte se na moje video o tom, jak jsem jedl už v hotelu Hilton. Znovu tam nepůjdu, protože bych točil prakticky to stejný. Ale ještě je tady Cloud9 Sky Bar. A to je prostě bar tady na střeše Hiltonu s výhledem na Prahu. Ten si necháme na pozdějic na večer a teď se podíváme tady na tenhle pokoj. A začněme u postelí, respektive u matrací. My už víme, že podle Hotel Stars Union má mít 5hvězdičkový hotel alespoň 18 cm matrace. Tak se jdem podívat, jestli tomu tak je. Protože podle Hotel Stars Union má 5hvězdičkový hotel taky nabídnout pomoc se zavazadly. A to se tady rozhodně nestalo. Ani dole v garážích a ani potom u recepce za mnou nikdo nepřišel, nikdo mě nepřivítal. Dáme ten horní bod a pak dáme spodní bod. A ukazuje nám to, že matrace má výšku 1,28 m. Takže podle téhleté aplikace je matrace tlustší, než je výška desetiletýho kluka. OK, přiznávám barvu, metr jsem zapomněl doma, takže postaru. Rozpětí mých prstů je 20 cm, tady je ještě takových 7, řekl bych 27 cm, což je nadprůměrná tloušťka matrace. Ale tloušťka matrace není úplně všechno. Mnohem důležitější je totiž hygiena. A na to máme naši UV lampičku. Jdeme se podívat. A já mám zase trochu strach. Tahle ta UV lampa by měla odhalit nějaký zbytky organických tekutin. Tak se podíváme. Většinou problém nebývá tady na tom povlečení, to se skutečně pere. Problém bývá na těch přehozech, který dávají na ty postele a tady naštěstí nejsou. Ale co by mohl být problém, je tohle, protože ne vždycky se to meje. Tak se pojďme podívat, jestli tady není nějaký cákanec. Hele, to vypadá úplně čistý. No ale opravdu, jo, to vypadá, že tady skutečně nic nenajdeme a to je hrozně dobře. Pojďme se podívat podrobně, projedeme ještě jednou to povlečení, jestli tam něco neodhalíme, zaostříme, ne nic, což je super, to je super. Pojďme zkusit koberec. Hilton moudře zvolil více barevný koberec. Ale ono by to stejně bylo vidět, ono to, ty tělní tekutiny jsou tak jako pěkně ohraničený, tohle není tělní tekutina, to, co nám tady tak září, to je jenom nějaký bordýlek. Bylo by to vidět, jo, on ten koberec vypadá jako, že je flekatý, ale to je samozřejmě vzor, ale koukám, jestli tady něco, ne, to je všechno vzor, ale jak říkám, ono je to prostě poznat, jo, z té lampy, třeba koukněte, tady máme něco, zaostříme. Ona to nemusí být nutně tělní tekutina, jo, ono to není samozřejmě 100%, ale takhle to vypadá. Takhle vlastně ten flek od té tělní tekutiny, ať už je to, co je to, vypadá. Zkusíme znovu zaostřit, on ten foťák si s tím trošku neví rady. Tak, takže takhle, říkám, tohle neznamená, že tady někdo se vycákal na tu zeď, jo, ale nějak takhle by to vypadalo. Tady to vypadá opravdu, že ten pokoj je čistý, pěkný. No a co koupelna a záchod? Tady jako něco vidím, jo, zase nemusí to být nutně tělní tekutina, nemusí to být, ale prostě něco tady je.
A ono to zase, ale ono to je možná vzor těch kachlit, ne? Není. Ne, není, není, není. Jako něco tu vidím. Já zkusím zase zaostřit. Ono to teoreticky můžou být i zbytky mídla, jo, ale myslím si, že by být neměli, že by to měl někdo jako umývat. Takže tady je vidět, že jo, když dosvítíme, že nic nevidíme, jo, že tady prostě to je krásně čistý, žádný vzor tu není. A když na to zase posvítím tou UV lampou, tak prostě je vidět, že tady nějaký fleky jsou, jo, ale počkejte, já zkusím zaostřit, protože ono to fakt jako není pro tu kameru jednoduchá situace. A já mám jenom jednu volnou ruku. Jo, tady je to krásně vidět. Jo, vidíte ty tečky? Tak to něco je. A já nechci asi vědět, co. Tady to vypadá v pohodě. Ručníky taky čistý, ty zářej. Jdeme na záchod. No ale počká, tady už je něco i bez UV lampy. Jako, já nechci zjišťovat, jestli je to jako opravený prkínko nebo zaschnutá chcánka, jo. Ale jako tohle si myslím, že by tady rozhodně být nemělo. Je to 5hvězdička, pojďme být detailisti. Takže máme tady rožek. No fuj, já vám to ukážu ve světle. Jo, to, že tam je ten prach, znamená, že to tam prostě nikdo nevytřel. No a tím, že to nikdo nevytřel, tak s tím prachem tam může být cokoliv. Je to záchod, tady to má být prostě do posledního centimetru čtverečního. Tip-top, úplně uklizený, čistěnký, není. Pojďme to ještě vzít tím UVčkem jednou. Tak, co? Takže, tady je normálně jako pochcená podlaha. Tohle prostě jako, jo, přesně na tohle ta lampa reaguje nejlíp a vy to vidíte určitě krásně, tohle je prostě pochcená podlaha. Já tady nebyl, ale spláchneme aspoň. Já nevím, co je to na tom prkínku, jo, já nevím, co to na tom je, nechci to zjišťovat. Nemělo by to být, pokud se v pětihvězdičkovém hotelu prostě objeví, že třeba prkínko, já nevím, odchlíplá barva, tak by to neměli opravovat, měli by ho vyměnit, ale tohle možná vypadá, že je fakt pochcený, já nevím. Tak, jo, tady evidentně tohle je jenom prach, to je v pohodě, tady tohle jsou prostě, jo, ale tohle prach není. Jako zase, já nejsem legitimní k tomu, abych ten hotel obvinil z toho, že tohle jsou skvrny od chcánek, ale já vám něco ukážu. Koukněte se ještě jednou kolem toho telefonu, kolik je tady teček, a zkusíme něco udělat. Tak, já namočím tenhle ten toaleťák a zkusíme to jenom takhle vodou utřít kolem toho telefonu. Prostě tím takhle to zkusíme a uvidíme, co to udělá pod tím UVčkem. Jdeme na to. Jo, a tam, kde jsem to drhnul, což je tady, tak je to pryč, jo. Takže tady tenhle ten úsek, který jsem prostě vyčistil, tady odsud, dolů, tak tady nic není. Víte, co to znamená? Že tady na tom záchodě nikdo ani nevzal hadr, aby tohleto umyl, protože jak vidíte, i obyčejným mokrým toaleťákem jsem prostě ty skvrny, které jsou vidět pod tím UVčkem, setřel a mohl to udělat kdokoliv přede mnou, kdo má ten úklid na starosti. Neudělal a něco tady zůstalo po předchozím hostovi. To prostě není dobře. To není dobře, to je špatně. Fuj. Co se mi líbí, abych jenom nekritizoval, tak strašně se mi líbí osvětlení. Mám rád nepřímý osvětlení, nemám rád stropní svítidla, není to ani jedno, jsou tu tady tohleto. Podíváme se ještě na jednu strašně důležitou věc, jo. O tomhle třeba často mluví Hynek Medřický, který rád na Instagramu mluví o světlech. A když na to světlo namíříte takhle mobilem, nemělo by dělat flicker, což nedělá. To znamená, já neříkám, že tohle světlo je bohu jak dobrý, pro zdraví, ale minimálně to prostě není taková ta blikačka, ten stroboskop pro oči. A další osvětlení úplně úžasný tady vlastně v garníži, tady v téhleté liště vlastně za podhledem, úplně skvělý, to znamená, jo, nemáte nikde takový ten pocit, že vám něco pálí do očí, že vám chce vypálit prostě díru do oka. Takže tohleto je tady ještě stojací lampa, čtecí lampa, jo, tady vlastně u takového čtecího koutku. Takže jako osvětlení hodnotím nadprůměrně, to se mi líbí. Jak už jsme si řekli, podle Hotel Stars Union není povinná klimatizace, natož nastavitelná klimatizace, ani pro pětihvězdičku. Prostě můžete přijít do pětihvězdičkového hotelu, který má certifikaci Hotel Stars Union a nebude tam klima. Nic neporušujou, což mi přijde dementní. Ale tady klimatizaci máme, je tady s dotykovým displejem, dá se nastavit, je to super.
tady vidíme vlastně výdechy, ventilace, paráda. Co naopak super není, je pracovní místo. Podle Hotel Stars Union musí mít, tuším, že od 4 hvězdy vejš, možná už 3 hvězda, nejsem si jistý, nějaký pracovní kout. Jo, musíte mít prostě možnost někde pracovat. Často na tom pracovním koutě je umístěná televize. Tady je naštěstí poměrně velká televize, na tu se ještě podíváme, přidělaná ke zdi. A pod tím je tady takovýhle ten trapnej, já tady mám kufr úplně špatně, protože v hotelích na kufr je vždycky tohle, jo. Já jsem to dal prostě v rozporu s tím, jak to má být, takže kufr dám sem, kam patří. Uvolnila se nám tady nějaká ploška s trochou dobré vůle, by se tady asi něco udělat dalo. Je tady ještě kulatý stoleček, není to úplně ono. Já mám rád, když prostě v hotelích jsou velký pracovní desky, kde se prostě můžu dostáhnout. Používám počítač, kalkulačku, telefon, různý věci. Dělám si zápisky, takže já potřebuju spoustu místa. Tady ho nemám, možná tady, ale tady u toho zase si nesednete pohodlně jako k počítači. Jo, tohle je spíš takový, jako když se chcete třeba najíst nebo dát si večer drink. Další povinný bod pro 5 hvězdičky podle Hotel Stars Union jsou zásuvky u postele. Tady máme zásuvku, předpokládám, že bude i z druhé strany. Pojďme se na to podívat. Je to tak, tady máme dokonce 2 zásuvky. Ne, tak tohle je jasně, tohle je možná nějaká americká, je to možný. Jenom bych rád zmínil, že si nejsem jistý, jestli je Hotel Hilton tady v Praze, Atrium v Karlíně na Praze 8, členem Hotel Stars Union, respektive jestli je to certifikovaný hotel. Myslím si, že není, nechci jim křivdit, nikde jsem tu informaci nenašel, ty hotely buď nejsou, nebo to často tají a pak to člověk zjistí až třeba při odjezdu, nebo někde na jejich webu, mělo by to být podle mě někde jakoby na viditelném místě, nebejvá to, kašlou na to, ale nic jiného v ruce nemáme, než je tabulka Hotel Stars Union a podle té jedeme. Tady je ještě taková ploška, na které se dá připravit nouzově něco, třeba když máte děti a potřebujete jim připravit nějakou svačinu, tak tady si umím představit, že by se toto. Plus tady v šuplíku, docela dobře schovaný, někdo to dává zase na tu pracovní plochu, kde to podle mě nemá co dělat, tak je sada na přípravu. Vždycky strašný, jo, prostě jedete do 5 hvězdičkového hotelu a oni vám tady dají instantní kávu, jo, kdo pije instantní kávu? Když to srovnám třeba s Grand Hotelem Pup, kde máte na pokoji espresso, na kapsle, je tam tuším Nespresso, je to super, nechápu, proč v hotelu Hilton, to je prostě etalon hotelnictví, tak vám prostě tady dají prostě tohle. Proč tady nedali rovnou čínskou polívku, že bych si udělal v té varné konvici? Jo, tady je co? Tady je malý odpadkáček. Ne, to je naledky blík, pardon. Dobře. Samozřejmě, nesmí chybět trezor a minibar. Minibar, tady máme nějaký malý lejsky, máme tady arašídy, ale to hlavní se většinou skrývá tady, v ledničce. Takže co tu máme? Podíváme se na ceny. Tohle jsem v minibaru ještě neviděl. Chlazený kondomy. Je tady Mars, KitKat, Toblerone, je tady nějaký tvrdý alkohol. Jasně, super. Tak, pak tady samozřejmě nealko a nesmí chybět víno, dvojčička vína. Podíváme se na ceny, ty jsou většinou zajímavý a tady budu očekávat hodně vysoké ceny, protože jsme v Hiltonu. Tak aspoň ceny mají vysoký, když už nic jiného. Je, to je vtipný, tady píšou, že automatický minibar a všechno, čeho se dotknu, tak mi bude započítáno, takže manželka se bude divit, až přivezu účet s kondomy. Tady píšou, že tohleto je for your personal use, že to je pro vaši osobní potřebu. Tak já teďka zavolám na recepci a zeptám se, co tam vidí, že jsem si vzal a to už si teda odnesu. A jestli tohleto si jako můžu vzít? Nebo jestli tohle je taky spoplatněný. Na tohle bacha, tohle je praxe amerických hotelů, nebo respektive hotelů v Americe, ale Hilton je americký řetězec, takže já jdu zjistit, kolik mě ta ukázka toho minibaru teďka stála. Dobrý den, tady je pokoj 969, volám recepci, prosím. Dá se zjistit, na co jsem sáhl, že už bych si to samozřejmě tady vzal, nebo... Takže nic teďka není naúčtováno, nebo je? Ne. Super. Ano, přesně tak, protože mě to zaujalo, jsem v minibaru ještě v ledničce kondomy neviděl. A, takže jo, a ještě se tam je tady for your personal use, to znamená co, prosím pěkně. Mějte se krásně, hezký večer. Nastranou. Nic neplatím, nic platit nemusím. Oni počítají s tím, že přijde nějaký blbec jako já, který se prostě do toho minibaru podívá a nedá si. V takovém případě, pokud je to do nějakého času, samozřejmě mi neřekla, že to jsou 3, 5 nebo 10 vteřin, tak se to nepočítá, což je super. Takže ty kondomy platit nemusím, neobjeví se mi na hotelovém účtu a manželka nebude mít samozřejmě podezření. A vlastně i kdyby měla, tak vlastně vidí, jakým způsobem k tomu naúčtování by došlo. Když už jsem měl paní na drátě,
Tak jsem se jí zeptal, jak funguje concierge. Ona říkala, že samozřejmě co se týče rad a tak dál, tak to je zdarma, ale pokud už bych chtěl třeba mi prasklit kaničky, jo, že posílají normální taxikáři, je to spoplatněná služba, když pošlou pro léky, posílají taxikáři, je to spoplatněná služba, mají smluvního doktora, spoplatněná služba, pokud bych prostě myslím udělal třeba zle, tak jsou schopni, nemají tady přímo jakoby in-house doktora, mají nějakého smluvního, takže tohle všechno concierge, už jsme se o tom bavili třeba v hotelu International, podívejte se na moje video z Davidského hotelu, tak tohle všechno concierge umí zařídit a je to všechno spoplatněný. Zdarma je, nebo zdarma, v ceně hotelu je jenom rada. Jsem se s tím minibarem pěkně zapotil. Pojďme pokračovat v našem room de pokoj. Já marně hledám ceny toho minibaru. Jo, jako když už bych si něco teda vzal nebo chtěl vzít, tak kde prostě najdu, kolik to stojí? Your safety. Respektujeme, rozumím, vaši potřeba mít soukromí, ale hotel si vyhrazuje právo z kontrolní důvodu navštívit všechny pokoje každých 24 hodin. Hezký. Tak, co tu máme dál? Hele, tady je teda, když jsme u toho. Co tu je? Je tady lžíce na boty, tohle je nějaký hadřík, tohle je co? Jo, tohle je šitičko. No ale já fakt nemůžu najít ceník toho minibaru. Je tady nový zákon, asi nemají rádi starý zákony. Samozřejmě je tu pytel na špinavý prádlo, pojďme se jenom juknout rychlostí na ceny, kolik stojí praní. Takže vyprání košile 310 korun, čištění košile je o 10 korun levnější, to stojí jenom 300 a žehlení 215 korun. Jo, tričko 190 a naopak čištění trička je za 200. Připomínám, že 4hvězdička vám musí vyprat prádlo do 24 hodin, pokud ho dáte, tuším, do 9 hodin do rána. Pokud dáte v 5hvězdičce do 9 hodin do rána, měli by ho vrátit ještě ten stejný den. Myslím, že tak nějak to je. Ceník minibaru jsem nenašel. Je tady sprcha a je tady i vana, což je fajn. Pojďme se podívat, jaký mají tlak. Mám rád, když je ve sprše velký tlak. A tady je to spíš takovej slabší průměr. Taky co čekat od Hiltonu, že jo? Líbí se mi ten old school, že všude máte telefon v koupelně a máte telefon i tady na toaletě, jak jsme to čistili. Než na jednu z těch postelí hodím tenhle ten svůj cestovní nezapomínací polštářek s dinosaury a autíčky, tak musíme zkontrolovat, jestli tu nemají štěnice. Dělám to vždycky, udělám to zběžně, v Hiltonu neočekávám štěnice, vždycky zvedneme matraci, rozsvítíme světla, ale tady je takováhle ještě věc suprová, která by nám měla pomoct s tím hledáním. Tak, funguj. Kde má vypínač? Tady. Ne, jo, tady. Tak, tohle by nám mohlo pomoct, pokud tu štěnice budou, tak je odhalíme tímhletím světýlkem, já to oddělám radši celý, posvítím si sem a vidíme, že tam žádný pohyb není, takže vlastně vidíme, že žádný pohyb nevidíme a to je hrozně pozitivní. Podíváme se ještě na vedlejší postel pro jistotu, protože ty štěnice, já to opakuju vždycky, ale je to strašně důležitý, v hotelu jsem na ně ještě nenarazil, ale už jsem je jednou viděl, ne v hotelu. Takže já to opakuju vždycky tohle udělejte. Jo, nechcete si to znovu přivíst, těžko se toho zbavuje. Četl jsem o tom hromadu článků, jezdím po hotelích často, mám z toho strach. Tak co, nějaký berberky? Tak, je tu něco? Ne, není tu nic, je to dobrý, je to čistý. Super. No a teď teprve můžu na tu postel hodit polštářek a vybalit si. Ty vole, to je neskutečný tady. Jako fakt, tenhle hotel se mi přestává líbit. Dojel jsem na recepci, zeptal jsem se sekuritáka, kde je garáž. Ani nedokážu mi poradit, došel jsem do kasína, kam rozhodně nechci, jo, prostě nevím, kde mám auto. Když jsem narazil na sekuritáka, který mi poradil, kam mám jít do těch garáží. Říkám, jste jediný, kdo tady mluví česky. Z personálu, on říká, no, vy jste jediný, kdo tady mluví česky ze všeho hostů. Kurva, já chci ke svýmu auto. Už jsem si tam nechal kameru. Tak já ji nechal ve druhém autě. Dementní. Tady, já si tady připadám jak v blázinci. Takže jeden sekuriták vůbec netušil, kde je garáž. Poslal mě o patro níž, tak si tam jdu. Došel jsem na nějakou recepci, byla to recepce kasína, kde mi vůbec nerozuměli a říkám, prosím vás, kde jsou garáže. Vůbec nechápala, na co se ptám a víte, co začala? Vypisovat mi členskou kartičku do kasína, jakože si půjdu asi zahrát. Pak jsem teda narazil na toho českého sekuritáka, který mi správně ukázal a já jsem pak zjistil, že nemám vlastně akční kameru tady. Nevadí. Jo, ještě jedna věc. Správná pětihvězda by měla mít župany a má je.
A protože mám v ceně wellness, tak pojďme ten župan hned využít. Co taky pětihvězdička musí splňovat, jsou pantofle, jednorázový pantofle pro hosty, ty tady nejsou, takže nasrat, jdu na boso, proč ne? Tohle je dobrý. Jo, tohle tady vypadá moc pěkně, až na mě teda. Bububu. Vypadá pěkně. Tady lehátka, super. Zákaz vstupu. To vypadá, že tady akorát ten bazén, podíváme, jestli tady nějaká výřivka nebo něco. Říkám, mně se strašně líbí, že jsou tady hodiny jenom pro dospělí. Já si totiž říkám, že když už já přijdu bez dětí, tak proč by měli otravovat cizí děti? Proto třeba se mi líbí koncept Adults Only hotelu. Nekonečný tenhle ten hotel. Hlavně tady pořád bloudím. No a po wellnessu logická volba. Na drink chci se podívat do Skybaru, ale zjistil jsem, že se mi v kufru totálně zmuchalo tričko. Jak to funguje? OK Google, ironing. Iron, funguj! Asi je tam málo benzínu. Tak půjdu ve svetru bez trička, no. Ale aspoň si vezmu kovbojský boty. Tuhle krátkou lžičku to tam nedám. A jde se na věc. Aha, tak nejde. A jde se na věc. Tak ještě zpátky, jsem si zapomněl telefon. Bez telefonu ani ráno. Ale tady je výrobník na led na chodbě. Funguje. Evidentně jo. Ale to je zas dobrý. Zase bloudím. Víte co? Tady je pokoj 6036. Obejdeme to, abyste si udělali představu, jak je tenhle ten hotel strašně velký. Nebudeme zacházet do těch vedlejších chodeb a obejdeme to tak jenom po obvodu. A tohle byla jenom část jednoho patra. A teď už fakt bych rád našel ten výtah do toho Sky 8, nebo jak tomu říkají, do toho baru. Děti do 18 let doprovodu dospělé osoby mají povolen pouze do 22 vstup. A já jako otec říkám ano. To vypadá dobře. A co výhled? Když to srovnám s tím výletem na Kokořín. Tak, co to mají? Koktejly, margaritu, celá dobrý ceny. Kolem 300 za koktejl mi tady nepřijde vůbec špatný. Hele, koktejly na bázi ginu, 220, super. Šampaňské a vína. Hele, tak já si dám Negroni, Beefeater Gin, Antika Formula, Vermut Campari. Bude to pěkně hořký, stojí to 260 Kč, to je super tady. A pak se podívám na ten výhled. Dostal jsem popcorn. Tam vevnitř je hrozný kravál, já nevím, jak dobře mě slyšíte, protože abych nebyl moc nápadný, tak nemám tady externí mikrofon. Každopádně překvapilo mě to, fakt mě to příjemně překvapilo. Drinky, koktejly kolem 300, koktejly na bázi ginu kolem 250. Úžasný. Co je úplná bomba, lanížový popcorn, já lanýže miluju. Mám rád všechno, kde jsou lanýže. Pokud jste lanýže neochutnali, můžu doporučit. Stejně tak doporučuji ochutnat Negrony, pokud máte rádi hořký chutě, tak budete stejně jako já teďka v sedmém nebi. Já nemám tričko, protože jsem nepochopil, jak funguje žehlička. Naštěstí jsou tu hořáky, jsou tu strašně ochotní. Vevnitř to vypadá jako strašně luxusní diskotéka. Zve tam prostě nahlas hudba, už se na to asi starej, netancuje se tam. Jsou tam takový přesně takový ty týpci a takový ty holky, co s takovýma týpkama chodí. Je jich tam spousta, možná si všimnete ze záběru, snažím se lidi moc netočit. Jo, a ten výhled. Koukejte, tamhle máme Žižkovskou věž, tady koukáme, to bych nekecal, to je Negroniho viadukt, tamhle takhle vede, jestli nejsem úplně blbej, no jasně, já jsem si dal Negrony, tak je to Negroniho viadukt, že jo, já jsem vymletej občas. Takže zatím tady na střeše Hiltonu mám nejlepší zážitek z celé budovy, tady se mi líbí. No a protože už jsem asi starý na tyhle srandy, tak jsem zpátky na pokoji poměrně brzo, je něco kolem půlnoci, dneska půjdu spát opravdu hodně brzo.
A pojďme se podívat na to, na co se díváme všude v hotelích. Na zatemnění. Tady je jedna geniální věc a to se mi líbí. Koukejte. Ne, na mě ne. Kolejničky. Tady je jeden závěs v jedné kolejničce a druhý je v jiné. To znamená, že oni se můžou takhle překrýt přes sebe. A díky tomu se pak dá dosáhnout velice solidnímu zatemnění. Jdeme to zkusit. No a zkusit to můžeme, protože venku je ze všech těch reklam, protože kolem je spousta kancelářských budov, různých značek, různých velkých nadnárodních firm, které svítí do tmy. Takže když teďka všechno pozasínám, měla by to být absolutní tma. Jdeme to zkusit. Ty jo. Tak za mě dobrý. Akorát ty hodiny tam svítěj. Tady je fakt tma, že ani nemůžu najít vypínač. Jau! Do prdele! Jsem malem přizabil. Ale já jsem trošku lempl, no, takže v pohodě. Jdeme vyzkoušet postel. Polštářky jsou z paměťové pěny, jak vidíte, což nebývá standard ani v některých pětihvězdičkových hotelích. To je jako hodně dobrý. Pojďme zkusit, jak ta matrace je tvrdá, nebo naopak měkká. Řekl bych, že ta matrace je tvrdší než podvozek Tesla Model 3 Performance. Mimochodem, pokud vás baví i auta, tak na tomhle kanále každou středu auta a každou neděli hotely, restaurace, lifestyle, cestování. A pokud vás ta auta baví jako, že fakt hodně, tak mám tady speciální prémiová bonusová videa pro členy, staňte se členy a těch videí o autech bude ještě víc. A teď se vrátíme zpátky k hotelu, to byla taková reklamní vsuvka. Protože dnešní video nemá žádného jiného sponzora, jenom mě. To je hrozně smutný. Staňte se členy, prosím. Je tu obrovská, přeobrovská peřina, hrozně velikánská deka. Hele, to je jako... To je masakr, pod tou dekou by se vyspali úplně pohodlně dva lidi. Zase je zakasaná pod tu matraci, já to úplně nesnáším, ale je velikánská. Fakt obrovská. No a je tu další věc, kterou řešíme poměrně často na tomhle kanálu, televize na hotelu. Já tvrdím, že kdo zaplatí třeba 200 euro za noc a k těm cenám tady v Hiltonu se dostaneme, tak už je zvyklý na určitý standard. No a k tomu standardu asi nepatří výměna manželek nebo prostřeno. Ale dívá se třeba na Disney+, dívá se na HBO, dívá se na Prime Video anebo Netflix. Takže já si myslím, že hotel v této cenové kategorii by měl nabízet svým hostům to, na co jsou zvyklí. Pojďme se podívat, co nabízí v tomto ohledu Hilton. Takže máme tady poměrně velikou televizi a můžeme se podívat. In-room dining, super. Eat and drink in-room, dining menu, ale to nás nezajímá. Pak tady máme informaci o počasí, pak tady, jaký jsou tady restaurace, guest service a channel guide. Pojď zkusíme dát nějaký jakoby jiný vstup, jestli tam jako něco takové. Půjde. Říkám, že je to nějaký HDMIčko. To možná, že by něco... Protože většina hotelů má tohle blokovaný, takže je zvláštní, že mě to pustí sem, abych si tam dal vlastní HDMI. Já tady nemám HDMI kabel. Ale třeba v Korinty, kterou jsme recenzovali nedávno, takzvanou už je to loni, tak tam vlastně byla možnost připojit se přes Chromecast a nacpat tam vlastně nedaleko Spotify, Netflix a ještě tam byla nějaká další možnost. Myslím, že YouTube tam byl, super. Ale tady koukám, že nic takového bohužel. Není. Jo, tady je, hele, tak pozor, tady je návod, jak používat výtah, tak to je výživný. Vyberte si, kam chcete jet, patro, ono vám to ukáže, ke kterému výtahu máte jít, to je úžasný. Ale ještě pozor, předtím musíte použít svoji kartu. OK, to znamená nic navíc, jo, jako nic. Tenhle hotel jako pro mě, já jsem měl od Hiltonu, musím říct, velký očekávání. Což je možná chyba. Jako zatím nejsem nadšený, naopak, jako mně se tady moc nelíbí. Ono taky nejde, takhle, možná když se na to podíváte objektivně, tak řeknete jako OK, ten hotel není špatný. On asi není úplně špatný, ale jde taky o nějaký pocit. A já se vždycky v tom videu snažím vám divákům ten pocit zprostředkovat. A já doufám, že to ze mě cítíte, já z toho hotelu nejsem nadšený. Já jsem byl třeba nadšený v Korinty, opravdu se mi líbil Don Giovanni, ale tady prostě, nevím, necítím se tu dobře. Přátelé, jdu spát, třeba všechno napraví snídaně, protože snídaně je strašně důležitá a snídaně v Hiltonu, to je snad lepší než snídaně u Tiffanyho. Dobrou noc. Dobré ráno z Prahy. Máme tu druhý den v karlínském Hiltonu a já vám musím něco ukázat. Mě v noci probudila hrozná rána. Koukněte se na to. Tady ty mídla. Jsou tady jenom přilepený a to evidentně dost blbě. A nevím, jestli si dokážete představit, jaký kravál udělá tady tahle lahvička s mídlem, když spadne do téhle kovový
vany uprostřed noci, já jsem se málem posral. Jinak spalo se mi tady dobře, ta postel je fakt obrovská, je příjemná, je pohodlná, je úžasně tvrdá. Hodně pomohly taky ty polštáře z té paměťové pěny, to je taky super věc. A co se týče odhlučnění, tak minimálně odhlučnění oken bude na hodně vysoké úrovni, protože z toho pražského ruchu jsem neslyšel v noci ani ráno vůbec nic. No a teď možná to úplně nejdůležitější. Snídaně. Někdo se mě v komentářích nedávno ptal, co vlastně vidím na tom bydlení v hotelu, co mě tak láká na tom, že bych bydlel v hotelu. Tohle. Že prostě vyjdu v županu, v pantoflích, mám všechno. Mám jídlo, mám pití, mám drinky, mám zábavu, často i wellness. A prostě stačí vám tohle. Nemusíte chodit nikam ven. Prostě vyjdete z pokoje, máte jednu kartu úplně na všechno. Podle mě geniální. Tady mají kartu i na výtah. A my potřebujeme kávu. Tak, začneme kávou. Espresso. Super, správná velikost, mám radost. Co pak tu máme? Tady se nám potálí ovoce. Karlovarské minerální vody, to mám radost. Je hele, veganský gluten-free koláč, to vypadá zajímavě. Tady mají vegetariánský gluten-free. Tady mají jako fakt docela výběr pro různý alergiky a tak dál, toho si vždycky cením. Tady máme nějaký sýry. Hle, a tohle se mi líbí, obložený kroasánky, nějaká uzenina. Tady jsou krutony, Philadelphia. Tady je uzený pstruh, šunka. Tady je pak poměrně slušný výběr sladkého pečiva. Tady nějaký slaný pečivo. Vyzkoušíme samozřejmě i marmelády. Pojďme si hned nabrat. Samozřejmě musíme ochutnat i jejich džus. Dáme pomarančovej. Asi už dochází. Jinak musím říct, že se mi to netočí moc dobře, je tu strašně moc personálu, přijde mi, jsou všichni takový strašně ostražitý, takový jako, že furt někdo čumí. Takže něco jsem tam z těch pultů natočil z té snídaně a zbytek zkusíme natočit tady. Tak, začneme džusem. Voní hezky. Je vychlazený, trošku umělá chuť, ale jako na jednu stranu není špatný, na druhou stranu od Hiltonu byste asi čekali víc. Co kafe? Kafe, kafe. To voní opravdu krásně. A je hrozně dobrý. Ideální chuť. Necítím tam žádný kyselý tóny, což je dneska moderní. Dneska člověk, když jde do takové nějaké té hipsterské kavárny, se mu často stane, že je káva kyselější než chardonnay. A to podle mě není dobře. Tohle je prostě hořká. Pláče nám tu dítě. Tak dobrý? Ne, ještě pláče. Velký hotely by měly být podle mě rozdělený. Část pro děti, nebo pro rodiny s dětmi a část prostě pro lidi, kteří sem přijeli bez dětí. Protože když už mám poslouchat křik dítěte, tak ať už je to aspoň moje dítě, ne? Tyhle slaniny tam jsou takhle všechny, takhle do křukova propočený. Co salám? Já se v každém hotelu vždycky zaměřím na tvrdý salámy, vždycky se podívám na nějaký, který vypadá, že by mohl být nejlepší a ochutnám ho. Mě by řekl, že to snad i vysočina obyčejná. Jako člověk tomu nemá moc co vytknout, je to všechno takový lepší průměr, ale nic mě tady zatím neohromilo. Ani ta snídaně ne. Krásně vonavý norimberský klobásky. Výborně udělaný, výborný. Tady máme tenhle ten obložený kroasánek, co do něj dali. Dva malý kousky nějaké zeleniny, rajče, okurka, kus nějakého plísňového síru. Tohle vypadá na Aidam. Takový kroasán prostě z nádražního bufetu. Akorát, že v Hiltonu. To bude chtít laktazim. Ochutnáme makový koláč. S drobinkou a se švestkama, to mám rád. A teď kroasón. Voní po másle. Fakt voní po másle. Není špatný. Ale mě tam zaujala ještě jedna věc. Já pro ní skočím. Tak, už jsem zpátky. Mě právě hrozně zaujaly tady ty bezlepkové věci, protože oni píšou, že je to i vegan, to znamená, že to bude bez mlíka, bez laktózy. A to mě jako fakt zajímá, jak to může chutnat. To znamená, tahle ta bublanina je bez lepku a dokonce i bez laktózy. Je to poznat. Ono to těsto v těch různých náhražek mouky, z těch bezlepkových náhražek, je takový drolivý, nebývá vláčný. Normální těsto je takový vláčný, tady do tohohle kousnete a vždycky na patře se vám trošičku jakoby něco zadrhne. Na druhou stranu je strašně dobře, že se na lidi, kteří nemůžou lepek, myslí. Tohle je prostě potřeba a takhle velký hotel už prostě musí myslet na všechny možný prostě alergie, intolerance, protože tady každý den potká tolik lidí. Takže za to určitě chválím. Já jsem si vzal ještě jednu věc. Tohle bezlepková bábovička. Voní pěkně. Kdybych nevěděl, že je bez lepku, tak to nepoznám tady u tohohle, to je fakt dobrý. Jinak mají tady i produkty Alpro,
Takže třeba pro mě, který má problémy s tím mlíkem, pomáhám si dneska tímhle, tak je super, že prostě tady ty alternativy jsou. Natankoval jsem si jablečný džus, ať máme srovnání. Lepší než ten pomarančový, řekl bych výborný. Co mě taky příjemně překvapilo, korbačíky. No a co dobrý korbačíky. Výrazný. Já si pamatuju, když si začali v Česku prodávat korbačíky, nebo když jsem na ně jako začal narážet, takže byli takový, jako že měli takový trošku, já nevím, odér, nebo takovou trošku nahořklou pachuť, a ono to k tomu patří. A pak se to z toho vytratilo a tady to mi prostě přijde, že jsou jakoby takový, já bych to nazval jako pravý korbačíky. Ale to je samozřejmě subjektivní hodnocení, ale dneska, když si koupíte korbačíky normálně v obchodě v supermarketu, tak prostě tam není takovej ten, no to není jako vyloženě odér, ale taková trošku pachuť, ale v dobrým slova smyslu, já nevím, že to není oxymoron. Jsou tam mozzarellové kuličky, které teďka se mi vymáčely v té vodě od toho korbačíku, takže chutnají stejně jako korbačík. Ale co jsme neochutnali, tak jsou džemy. Tady už v tom džemu je vidět, že jsou kousky ovoce, že to není prostě žádná umělá hmota. Tak to je lahůdka, co meruňkovej. Super. To není meruňkovej, to je pomarančový a je nahořklej. Ježiš, to je boží. Za kávu dávám jedničku, za džem jedničku se zdičkou, za džusy dvojku a za rozmanitý výběr dávám taky jedničku. Celkově ta snídaně je opravdu na jedničku. Není to něco, co bych už nezažil. Asi to není úplně to nejlepší, co jsem kdy zažil, ale je to hodně dobrý. Jsem doslova přežraný a jdeme. Já vám něco prozradím. Já nejsem úplně chudej. Nejsem nijak bohatý, to rozhodně ne, ale chudej taky nejsem. Takže asi cokoliv z té snídaně samozřejmě můžu kdykoliv koupit. A přesto, když je tam ten neomezený bufet, tak já mám prostě pocit, že to musím všechno sežrat. Všechno. Prostě už jsem úplně přeplněný a ještě si dám prostě aspoň tu malou kuličku mozzarelli. To je strašný. Prostě se ve mně vždycky ozve nějaký zastydlej chudák. Ono je to paradox, protože já vím, že to, co tady přiberu, tak vím, kolik mě bude stát peněz, protože samozřejmě ty potraviny, díky kterým hubnu, že jo, ať už jsou to třeba proteinové peny, nejsou úplně levný, takže vím, že to, co tady sežeru, tak mě bude stát ještě o to víc peněz. Ach jo, s tímhle bych měl něco dělat. Já jsem teďka venku před hotelem a docela mě zaujaly ceny tady transferu. Tak na letišti to máte za litr. No a tamhle, na hlavách, který je hned tamhle, tak vás to vyjde na 360 korun. A do Karlových Varů pojedete za 5700, což je asi jednou tolik oproti třeba Boltu, který vás tam ale neodveze Superbem, ale možná rozpadlým Kliem. To je jenom pro srovnání. Zpátky na pokoji a vrátím se k té snídani. Já se snažím nějakým způsobem hubnout, víceméně se mi to daří, hubnu s váma, hubnu díky vám a hubnu taky díky jídlo pod nos, se kterým spolupracuju. Dneska jsem to teda totálně podělal a já jsem si celou tu snídaní zadal do kalorických tabulek, podívejte se na to. Takže já mám jenom za tu snídaní příjem přes 9000 kilojoulů, překročil jsem úplně všechno, mám tam málo bílkovin a koukněte se na ty cukry. Normálně já jsem jenom za snídaní 2,5krát překročil prostě svůj limit rychlých cukrů. Hrozný. Na druhou stranu říká se, že jednou za 14 dnů, někdo říká, že jednou za týden, to si myslím, že je příliš často, není problém si dát trochu do nosu, to tělo si řekne, hele dobrý, tak já vlastně, když on mi tady dává nějaký porce, nějaký dávky, tak já vlastně s tím nemusím tak šetřit, protože tady mám takovýhle nadbytek. Možná se tím jenom uklidňu, když se takhle občas přežeru, ale jako musím říct, že snídaně 9000 kJ, se podívám, jestli jsem tam neudělal chybu. Norimberské klobásy, míchaná vejce, korbačík, mozzarella, pečivo, croissant, džem, tři sklenice džusu, švestkový koláč s drobenkou, pak jsem si dal ještě brownies, to jsem nenatočil, to byl výborný a obložený croissant. Je to tam a to tam ani nemám tu hořčici. Ha. Takže 9000 kJ snídaně. Já udělám jednu věc. Co dělám vždycky na hotelu a to, že se prostě oblečenej vyvalím do postele, protože prostě doma je pro mě postel posvátná a když tam není přehoz, tak já si na ní ani nesednu. Slíbil jsem vám ceny. Někdo mi vyčítal, že ceny zmiňuji v eurech, já mám booking nastavený na eura, protože cestujeme poměrně často do zahraničí, takže, ale jo, tady mám i přepočet na koruny. To znamená, že já jsem tady za tu jednu noc se snídaní a možností zrušení, o tom mluvím poměrně často, že je to fajn dát si to tam vždycky, kdyby se něco změnilo, zaplatil 179 euro, což mi tady píše, nevím, jaký používají kurz, doufám, že správnej, 4285 korun. To není levný hotel, je to Hilton. A to je ještě bez parkování, takže tady nechám prostě bůra za noc.
A to už uznejte, že je poměrně drahý. Nicméně narazil jsem na takový paradox a já vám to ukážu. Já si tady zadám, pojďme si dát třeba únor, jo, a dejme si třeba normální datum 21 až 22 únor. A dáme si to teda pro dvě osoby, což standardně lidi dělají, protože většinou lidi nejezdí sami za účelem natáčení. Tak, a když si dáme ten Hilton se snídaní takhle v únoru z úterý na středu, vybrat pokoje. Tak, dvoulůžkový pokoj s oddělenými postelemi, je to cena za dvě osoby a možností samozřejmě zrušení, s možností zrušení zdarma, tak stojí 191 euro se snídaní. To je normální všední den a já zadám víkend. A když si ten stejný pokoj zadám o víkendu, dvoulůžkový pokoj s oddělenými postelemi, možnosti zrušení, tak se snídaním vychází o 5 euro levněji než ve všední den. Což už je samo o sobě zvláštní, protože standardně hotely mají dražší víkendy, ale tenhle ten Hilton se asi nezaměřuje prostě na víkendový cestující, na víkendový turisty, spíš se podle mě zaměřuje, a je to teda jenom můj odhad, na prostě business cestující, kongresovou turistiku. To znamená, že je pravděpodobně během týdne vytíženější než o víkendu. Je tam rozdíl 5 euro, ale já, když jsem si zhrával tenhle ten svůj konkrétní termín, tak mi to vyšlo asi o třetinu levnějiš ubytovat se tady o víkendu, než kdybych to dal ve všední den. Ten Hilton ty ceny nemá fixní, spousta hotelů nemá ceny fixní, ale tady ty ceny opravdu lítají, takže nedá se říct, noc v Hiltonu stojí trojku, nebo noc v Hiltonu stojí bůra. Pokud byste se ale i přes to, co vám tady říkám, protože já se tady opravdu necítím dobře, rozhodli ubytovat v Hiltonu a chtěli to zkusit, tak úplně nejlevnější pobyt bez snídaně jsem našel za 127 euro. Jo? Je to bez snídaně, je to bez možnosti zrušení, je to pro dvě osoby a koukneme se ještě, co je to za pokoj. Je to dvoulůžkový pokoj s oddělenými postelemi. Takže pokud byste se přeci jenom chtěli vyspat v Hiltonu, tak já jsem tam zadal konkrétně datum 19. až 20. února a za dva lidi 127 euro. Je to teda bez snídaně, bez parkování a bez možnosti zrušení, což je něco malinko přes 3000 korun. Takže už za trojku se tady dá vyspat ve dvou lidech. Ale proč byste to dělali? Kdo mě sledujete, a já už jsem o tom tady mluvil, tak jsem nedávno spal ve čtyřhvězdičkovém hotelu Don Giovanni na Želivárně, na Žižkově. A já jsem z toho pobytu měl daleko, daleko lepší pocit, jo. Snídaně řekl bych, že byly na podobné úrovni, možná ten Don Giovanni ještě malinko lepší, ale řekl bych stejný, hodně podobný. Večer tam hrála hudba, personál byl mnohem příjemnější, ochotnější. Tady furt po té hale, po tom atriu dole chodí sekuritáci a hážou prostě po každém příchozím takový jako nevraživý pohled. Nezeptají se prostě, jestli chcete s něčím poradit, s něčím pomoct. V Don Giovanni jste jenom vylezli z výtahu a už tam stál někdo a navazoval s váma oční kontakt, usmál se, zeptal se, jestli něco chcete. A bylo to tam fakt mnohem, mnohem lepší. Executive Lounge tady prostě za příplatek 2000 mi přijde taky off topic, mimo off topic je asi blbej výraz. Prostě mimo. Ještě s ohledem na tu otevírací dobu, že vlastně v 8 hodin večer zavírá. Takže jako rozhodně ten Hilton, jako není to špatný hotel, to bych jako lhal, kdybych řekl, že tady tenhle ten Hilton je špatný hotel. Jasně, našli jsme tady nějaký drobnosti, něco mě tu štvalo, ale spíš mi jde o takovou tu atmosféru a takovou tu hodnotu, kterou dostanu za svoje peníze. A to si myslím, že dostanete v Don Giovanni, kde vás ta noc vyjde prostě na půlku. Jo? Takže pokud prostě si chcete přijet do Prahy a užít si trochu toho luxusu a cítit se dobře, myslím si, že Hilton není úplně ta nejlepší volba, pokud nechcete prostě potom večer nebo příští další týden přátelům říkat, tyjo, spal jsem v Praze v Hiltonu. Protože ono, spal jsem v Don Giovanni, nezní tak dobře, ale vy ten zážitek budete mít, troufám si říct, lepší a za mnohem méně peněz. Přátelé, moc krát děkuju, že jste se dívali. Nezapomeňte mi dát odběr, pokud jste to už neudělali, protože hotely na tomhle kanálu jedou každou neděli. Každou středu tady jedou auta a dopravní prostředky. A plus pozor, pokud vás ta auta opravdu zajímají, pokud vás to baví, pokud vás baví ten můj styl, jak se dívám na auta, tak se můžete stát členy a členové mají přístup nejenom k hlasování o tom, co se tady bude točit, ale hlavně k prémiovým a bonusovým videím. Mějte se krásně, to byl váš pan Plešatý. Tak ještě se neloučme. Já se s váma rozloučil, ale přede mnou byl ještě checkout a já jsem nečekal, že se během checkoutu může něco stát. Co se stalo? Naúčtoval mi o 5 kg víc, než kolik jsem měl na bookingu, protože late checkout. A já říkám, kolegyně mi říkala, že je zdarma.
A on říká, ale podepsal jste papír a tam je, jenomže když se ubytujete v hotelu jako je Hilton, tak vám nebude psat tři papíry. Takže já říkám, podívejte se, je 11:30, jasné, late checkout nevyužil, kolegyně říkala, že je to zdarma, běžte to zařídit. Vrátil se, odečetli, OK, takže bacha, není to, jak jsem říkal, late checkout tady není zdarma, chtěli 5 kilo za tu hodinu. Moje blbost, že jsem se to nepřečetl, OK. Ale druhá věc je, že ta paní mi prostě řekla, že je to free of charge. A teď pozor, co všechno se podepisuje v Hiltonu, vy pak ztratíte úplně ostražitost. Já jsem mu dal hotový peníze, protože nesnáším, když se to strhávají z karty. Protože kdyby si to strhávali z karty, tak mi strhnou klidně to 5 kilo, o který já jsem se teďka přihlásil. Znamená, já vím, že tam mám celý depozit, celý mi ho mají vrátit a já jsem platil zvlášť hotově. Doporučuji, samozřejmě spousta z vás má radši karty, nikomu to neberu. Já mám radši hotovost. Takže jsem zaplatil hotově, platil jsem teda 4285 korun, dal jsem mu 5000 a on mi dal podepsat, že jsem mu dal 5000 korun. Já říkám, proč mi dáváte podepsat, že vám dávám 5000, to mi ten zbytek pošlete na účet. Ne, já vám to teď vrátím. A já říkám, ale od toho máme daňový doklad, že jsem vám zaplatil 4285, nemusíme rozepisovat, já jsem vám dal 5000 a mi vrátíte 715 korun. Na mě koukal, říkal, to je přece normální. Říkám, ne, tohle nikde není normální. Ten hotel prostě celkově, ten dojem je špatný. To je už dneska úplně všechno. Čau.